Vítám vás na dnešním vzdělávacím okýnku, který bude opět o frontendu a konkrétně o novinkách v Reactu. Se pojďme podívat na to, co nás bude čekat. Já jsem vyzobal pro mě ty nejzajímavější novinky v jednotlivých 16-kových verzích Reactu. Že nejprve se podíváme na React 16.0, potom React 16.3, 16.6, což je aktuální verze, kterou si můžeme stáhnout a kterou můžeme používat. A pak se podíváme na to, jak můžeme jednoduše vlastně vytvořit nějaký mikrostack Reactí a jak si můžeme vyzkoušet React bez toho, aby jsme potřebovali znát webpack a různé další věci. A na závěr samozřejmě diskuze. Tak nejprve je ten React 16.0. A myslím si, že s touhle verzí bylo hodně skloňovaný název Fiber, což je ve skutečnosti jádro Reactu. Já jsem zaznamenal i nějaký ohlasy tehdy, že řada lidí si myslela, jako, že prostě bude existovat nový React, že se musí zapomenout vlastně to, co bylo v Reactu předtím a budou se učit nějaký nový React. Fiber je vlastně jádro Reactu, je to tou verzí 16.0 kompletně předělaný jádro. Důvodem byl v podstatě byla optimalizace výkonu, ale taky to, že vývojáři Reactu React připravují na 17. verzi nebo verzi 17x, kde už bude možný renderovat komponenty asynchronně. Takže tohle je něco, co se děje vlastně pod pokličkou a co nás v podstatě nějak extra nemusí zajímat, i když má to určitý dopady třeba na lifecycle komponent, ale nic zásadního. A další novinkou je, že komponenty nemusí vracet přímo nějaký JSX elementy, ale můžou vracet i třeba přímo stringy nebo čísla, případně pole, anebo fragmenty. A to, že vlastně JSX není nic jiného než nějaký syntax sugar nad voláním javascriptových funkcí, má určitý dopad. A to, že vlastně komponenta to, co renderuje, tak určitě nemůže renderovat vlastně dvě volající funkce za sebou. Když bychom chtěli třeba vrátit ty dva speny, vždycky je musíme zanořit do nějakého kontejneru. Vždycky vlastně obalíme nějakou další funkcí. Což ale v praxi potom často nemusíme chtít, protože my pak s tím potřebujeme nějakým způsobem pracovat. Ten div třeba v layoutu nějakým způsobem nastylovat a podobně. Takže to nemusí být občas úplně ideální. Proto můžeme použít fragmenty, což jsou opravdu jenom jakoby vlastně funkce, která obaluje ten obsah a do toho reálního HTML se nevyrenderuje nic navíc. A další novinkou jsou error boundaries, což není v podstatě nic jiného než reaktivní komponenta, která má k dispozici novou lifecycle metodu, a to je component did catch. Takže když vlastně v aplikaci nezachytíme nějakou chybu, tak ta chyba nám vlastně tu aplikaci zabije a vypíše tam nějaký červený hlášky, což třeba nemusíme chtít. Můžu se zeptat tohle? Ano. Já fragmenty znám, používáme. No. A na nějakým tvým zdrojáku, který se nedávno procházel, mě překvapil tady ten zápis, který jsi ukazoval na tom předchozím screenu. Ano. Já jsem vždycky fragmenty používal, takže tam vyloženě bylo napsáno fragment. Jo, to je druhá možnost. A když jsem se pokusil udělat tohle na tom samým, na tý samý mojí solučně, kde mi fragmenty fungujou, tak tady tohle nezafungovalo. Tak jestli tě napadá, jestli tady tato zkratka jako je v nějaký konkrétní verzi, nebo jestli je nějaký důvod, aby jako ten velký zápis toho fragmentu fungoval a tady tenhle malý ne. Je to pravda. To, co říkáš, vlastně můžeš ty fragmenty použít explicitně, protože v tom modulu React jsou právě jakoby fragments, takže můžeš napsat fragment. To, proč ti to nefungovalo, mě teda upřímně úplně nenapadá, protože to je podle mě jenom je prostě alias. Zkrátka. Přesně tak, okay. Je to jenom alias. V tuhle chvíli mě nenapadá, proč by to nemělo fungovat. Error boundary, takže to je v podstatě nějaká reaktivní komponenta, která má novou lifecyclovou metodu k dispozici, component did catch. Takže když my naší reaktivní aplikaci nezachytíme nějakou chybu,
tak ona probublá až nahoru, zabije nám to aplikaci, vypíše tu nějakou reakcí chybovou hlášku, což pro lepší user experience určitě nechceme. Takže můžeme vytvořit takovouhle nějakou obecnou error boundary komponentu, která tu chybu vlastně v tenhle ten moment zachytí, má ji tady k dispozici, může ji třeba zalogovat a podobně. A v tenhle ten okamžik nebo v tomhle tom případě my změníme stav té komponenty, že teda nastala nějaká chyba a při renderování, respektive přerenderování tyhle ty komponenty zobrazíme nějakou prostě naší custom chybovou hlášku nebo cokoliv uděláme. V opačném případě, že je všechno v pohodě, tak vyrenderujeme children, což children je vlastně standardní properta vstupu každé komponenty. A pojďme se na to podívat, vlastně na použití, tam to bude vidět líp. Takže tady máme error boundary a vlastně, když použijeme to na ten zápis jako párový tagy, tak vlastně to, co dáme dovnitř, tak je součástí té property children. Takže to vypíšeme. Další novinkou jsou portály. Ty mají takový specifický využití. A v podstatě může se stát, že někde v aplikaci, respektive naše aplikace Reactí je tvořená hierarchickou strukturou komponent, to víme. A samozřejmě každá child komponenta se renderuje do svý nadřazený rodičovský komponenty. Může se stát, že ta rodičovská komponenta má třeba v HTML nastavený nějaký rozměry napevno a má třeba overflow hidden. Takže prostě je to třeba nějaký malý čtvereček, ale uvnitř se nachází třeba modální dialog, který my chceme, ale ne zobrazit malým čtverečku, ale na celou obrazovku. Což skrz ten overflow hidden prostě není možný. Takže my bychom potřebovali, aby se HTML té komponenty vyrenderoval do nějakého jiného HTML domu, což nám právě portály umožňují. Takže když si představíme nějakou reaktivní aplikaci, jak vypadá index každý správný single page aplikace. Má v body jenom jeden div, který je třeba vypadající takhle, má nějaký IDčko a do něj my nalejeme naší single page aplikaci. A my si klidně můžeme vytvořit nějaký další div, do kterého budeme sázet modální dialogy pro tenhle ten případ. Tak a právě jak říkám, máme k dispozici novou funkci create portal, která přijímá dva parametry. Prvním parametrem je to, co chci vyrenderovat, takže v tomto případě zase children. A druhým parametrem je nějaký HTML node, takže klasickou cestou, kterou známe přes getElementById, si vybereme ten HTML node a do něj vyrenderujeme někde z prostředka té hierarchické struktury komponent to, co potřebujeme. Takže typickým použitím je právě řešení toho problému s overflow hidden. Tak a přesouváme se k Reactu 16.3, přeskočili jsme, ano, jasně. A error boundary. Ano. A mě zajímá, jako jestli to správně chápu, tak to praktické použití slouží k tomu, že jakoby pokud někde dojde k nějaké chybě, tak nechci, aby chcípla celá ta aplikace, ale chci, aby chcípla jenom ta konkrétní komponenta. Je to tak? Chci vlastně zobrazit uživatele nějakou přívětivější hlášku, než že mu to opravdu spadne a zobrazí se to, co zobrazuje React, že prostě komponenta XY tam někde má něco špatně. Uh-huh. Tak já prostě tady můžu zobrazit nějaký jakoby fallback, uh-huh, nějakou třeba error page, kterou já se vytvořím nějakým způsobem sám. Jo, to znamená, není to takhle myšlený tak, že by se tím obalovala každá komponenta, která může hypoteticky má nějakou logiku a může selhat, což jsou všechny kromě nějakých pure komponent prezentačních, ale jakože obalím jenom tu root komponentu té aplikace a místo ní potom zobrazím tu chybovou hlášku, nebo jak se tam... Tenhle ten druhý scénář, jak říkáš, tak mám pocit, že takhle jsme to použili na metodikách, jak si myslím. Ale v podstatě by mohl dávat smysl i ten první scénář, který si nejsem úplně jistý, jestli jsem někde viděl, že bych opravdu jako bubal nějaký kritický komponenty, aha, a nějak se k ním zachoval. To by se taky dalo, i když možná by se už jako rovnou měla teda chovat nějakým způsobem ta komponenta, která je kritická. To se právě jako zaleklo, že se nedovedu představit,
že na aplikaci, kde mám třeba 50-70 komponent, tak na 70 místech budu mít to, tady tuhle syntaxi. Prostě. Jo, to asi není ten use case. No. Okay. Asi spíš jako něco generického, co nám zachytí. Zachytí to chybu. Ta aplikace tady běžela dál a nespadla, jenom třeba jsme ošetřili nějakou chybu komunikace, tak prostě bude odbavovat z cache nebo pásu. To se běží dál, protože změní stát, rendruje se, že jo. Takže ono to hledá vlastně, no tak jaký chyby to vlastně ještě zachycuje. O chyby vlastně v běhu jakoby rendrování. A nebo třeba, že jsou tam teď já, jak se to jmenuje, zase v Reactu události, klidnu a tlačítko. Což můžu dostat až do Reactu, zatím kašlu na nějaký injexový request, který jiný scénář. Když dojde k nějakému action create, třeba chybě nebo tak, tak kde je ta hranice, co to prostě poudí? Virtual DOM, podle mě, když ho renderuje Virtual DOM a spadne to, tak vidíš jenom konzoli hlášku a UI se nezmění. Představ si, že chceš volat třeba funkci nad něčím, co je undefined. Rendrování třeba. Tak to prostě spadne, tak ti to lehne a díky error boundary ti to nelehne celá aplikace. Prostě jako nezachycenou chybu, která by právě byla vyblitá do nějakého... Ale co udělá nezachycená chyba? Ona nespůsobí to, že by ti zmizelo UI, ona způsobí jenom hlášku v konzoli, ne? Jakoby tichou. Ale to se? No, já si myslím, že to chcípne celá, že se ti zobrazněma reaktivní výjimka a ta aplikace prostě zmizí. Co máš vlastně při vývoji, že jo? To, co vidíš. Když tam je nějaká prostě syntaktická třeba věc. Jestli to možná Petus akuláde, protože to nedělá. Tak ti to chcípne a vlastně reakty vypíše. Každopádně je to nějaká věc prostě na high levelu, která zachytává to, co jsme v podstatě jako nezachytili někde jinde. A měli bychom nejspíš. Tak, portály byly. React 16.3. Tak, první věc, lifecycle komponent. Ta 16.3 ho trošičku změnila, tak pojďme se podívat na to, jak vypadala předtím a jak vypadá nově. Lifecycle, každý, nebo takhle, stateful komponenty, my máme vlastně v Reactu dvě možnosti, jak vytvořit komponenty. Buď pomocí klasy, ta může mít nějaký stav, a může řešit lifecycle, anebo pomocí funkce, funkcionální komponenta, taková odlehčená. Zatím. Počkejte si chvilku. Ten lifecycle je rozdělený do třech fází. Mounting, kdy je ta komponenta zaváděna do reálního domu. Updating, kdy je vlastně přerenderovaná. A unmounting, když je odebíraná z reálního domu. Takže ta první fáze, fáze mountingu, a vlastně první metoda, která je volaná, protože tu komponentu definujeme pomocí klasy, tak vlastně to, co je první, co se volá, nevím, proč nemám již, ale jo, už ji mám. První, co se volá, je konstruktor, kde můžeme nastavit třeba nějaký initial state, ty komponenty a podobně. A další metoda je component will mount, která se volá vlastně těsně před renderováním komponenty na úrovni virtuálního domu, že probíhá následně to renderování, což je volání metody render, která už teda vrací nějaký obvykle JSX nebo cokoliv, co se má vyrenderovat. A to probíhá na úrovni virtuálního domu, takže pak tam probíhají ty reconciliation algoritmy a tak podobně. A naposledy component didn't mount, což je metoda, která se volá ve chvíli, kdy už ta komponenta je zavedená v reálném domu, ale vlastně předtím, než je vykreslená do prohlížeče. To je docela dobrý si uvědomit. A další fáze je updating. To znamená, když ta komponenta je donucená se přerenderovat. Buď tím, že pomocí metody setState změnila svůj vlastní stav, anebo že byla nucená se vlastně přerenderovat tím, že se přerenderovala nějaká její nadřazená rodičovská komponenta. Takže v tomhletom druhém případě přerenderovala se nadřazená komponenta, tak jdeme touhletou cestou
a volá se metoda component will receive props. To ale neznamená, že se nutně museli ty props změnit. Ona se prostě může zavolat a ty props, které jsou současný a které jsou budoucí, nemusí být odlišní. Takže my, jestli tam máme na tom nějakou logiku, která je postavená na této znalosti, tak je potřeba si ty property, opravdu ty, co máme v this.props a ty, co máme tady v parametru next.props, navzájem porovnat. Další metoda je shouldComponentUpdate, která defaultně vrací true. A pokud vrátí false, tak se přeskočí ty další metody a vlastně se zastaví, skipne se ten proces přerenderování a vrátíme se zpátky do toho stavu running. My máme k dispozici tady next props a next state, takže můžeme porovnat. Vlastně tahle ta metoda nám poskytuje nějakou možnost, jak můžeme řešit optimalizaci výkonu v Reactu. Jestliže teda vrátíme true, tak zase jdeme dál na component will update, což je v podstatě obdoba té metody component will mount. Následně zase probíhá renderování na úrovni virtuálního domu a pak component did update, což je zase obdoba component did mount. A poslední fáze je unmounting, kde máme jedinou metodu component will unmount, která se volá předtím, než se komponenta odebere z reálního domu. Tak a React 16.3 trošku upravil ten lifecycle. Jak vidíme, tak vlastně component will mount, component will receive props, ty zmizely a jsou nahrazený jednou statickou metodou. To je podstatný si uvědomit, že je statická, takže nemáme k dispozici klíčový slovo this, takže se nedostaneme k this.props, čili ke vstupu, ani this.state, k aktuálnímu stavu, ani k this.setState, takže nemůžeme ani nastavovat stav. Máme k dispozici pouze vstup v obou případech, next.props a prefState, ale my potřebujeme třeba v tuhletu chvíli ještě podle právě toho příchozího nového stavu nebo nových props nějakým způsobem změnit ten aktuální stav. To uděláme tak, že tahle ta metoda to, co vrátí přes return, tak bude považovaný za nový stav. Dál si můžeme všimnout, že úplně zmizela metoda component will update, ta je prostě pryč, ale přibyla nová metoda get snapshot before update. Tahle ta metoda je volaná ještě předtím, než ty reální změny jsou promítnutý do reálního domu. Takže v tuhle tu chvíli, kdy se volá tahle ta metoda, tak ještě reálný dom není updatenutý, takže my si můžeme šáhnout na ten dom, jak vypadá před tím updatenutím. Třeba si vzít nějaký rozměry kontejneru předtím, než do něj přidáme další položku. A tyhle ty informace si můžeme z této metody vrátit jako nějaký objekt, který bude představovat právě ten snapshot. A ten je třetím parametrem k metodě component did update, a kde můžeme už porovnat vlastně ten nově updatenutý dom, že třeba se nějakým způsobem liší od toho, co jsme očekávali, a můžeme vyvolat další přerenderování třeba podle toho. Tak další novinkou je právě konečně ustálený Context API, což je feature, která v Reactu byla už řadu let, ale v dokumentaci bylo napsané, že to je něco nestabilního, že bychom to neměli používat. Takže React 16.3 konečně přináší novou implementaci stabilního Context API, což je něco, díky čemu už můžeme řešit dependency injection v Reactu. Když si představíme nějakou Reactí aplikaci, tak většinou globální stav držíme v root komponentě někde nahoře. Ale my ten globální stav potřebujeme dostat třeba do různých větví té struktury, aby jsme ho třeba použili, zobrazili a podobně. Tak jediná šance, jak toho docílit, je prostě si to předávat přes props, což je samozřejmě voprus. A navíc ty mezilehlý komponenty vlastně znají props těch komponent pod tím, vlastně těch child komponent, což nemusí být úplně ideální. A Context API nám umožňuje tenhle ten problém řešit trošku jinak. Mimochodem Context API je něco, co se vlastně běžně používá pro třeba theming nebo lokalizace, podobné věci. Takže my můžeme potom vlastně použít jakýsi provider,
který nám přes kontext API dokáže dopravit data těm komponentám, který je chtějí, bez toho, aby ty mezilehlý komponenty o tom měly vůbec tušení. Kód nám odhalí více. Tak máme k dispozici funkci create context, přes kterou si vytvoříme kontext. Parametrem je defaultní hodnota toho kontextu, kdyby jsme ji neuvedli explicitně potom při použití provideru. A to, co nám vrátí, my si tady zase destrukturalizací, což je nějaká záležitost JavaScriptu, vytáhneme dvojici provider a consumer. Ten provider, to tady máme vlastně na tom root levelu a přes value můžeme předat hodnotu toho provideru. My potom můžeme ty providery zanořovat různě do sebe a přepisovat je v různých větvích toho té struktury hierarchické naší aplikace. Ten consumer se vždycky subscribe k nejbližšímu nadřazenému provideru. A tady já vlastně přes to value předám tu samou hodnotu, jakou tady mám defaultně, což jenom jsem chtěl vlastně předvíst, že se to vlastně dělá takovýmhle způsobem. Pak tady máme komponentu toolbar, na kterou se hned podíváme. Ta komponenta toolbar v sobě používá další komponentu myButton a až ta tady používá toho consumera, kterýho jsme si před chvíli vytáhli. To, co tady vidíme, je aplikace patternu function as child, který vysvětlím za chvilku. Já to většinou v přednáškách mám opačně, aby to dávalo smysl, ale ono mi to navazuje na další novinky v pozdějších verzích, takže teď to máme trošku chaoticky opačně. A v podstatě function as child velice v rychlosti, jenom předávám nějakou funkci, která jako parametr má hodnotu, kterou obdržím z toho provideru a já už si ji tady veselé můžu používat. Je vidět, že ten toolbar vůbec nemá tušení o tom, že nějaká podřazená komponenta používá kontext API a že se tam předávají nějaký data. My klidně můžeme používat těch kontextů vícero, takže tady máme třeba kontext pro theming, kontext pro lokalizaci a prostě nic nám nebrání v tom, použít nějakou kompozici, prostě zanořit do sebe. A samozřejmě i použití potom vypadá úplně analogicky, vlastně function as child component pattern použiju takovýmhle způsobem zanořeně do sebe. Není s tím žádný problém. Tak, aktuální verze 16.6. Máme k dispozici novou funkci lazy a komponentu suspense pro běžný použití. A díky nim můžeme řešit vlastně lazy loading a code splitting velice jednoduše v Reactu. Ta funkce lazy přijímá nějakou funkci, která vrací promise, protože my import známe, můžeme ho použít takovýmhle vlastně statickým způsobem, ale můžeme ho zároveň použít i nějakému dynamickému načtení komponenty za běhu. Komponenty, která není součástí toho initial bundlu, který se dostane s initial requestem aplikace do browseru. Takže můžeme za běhu vlastně používat lazy loading a načítat komponenty, používat code splitting. Tak a pomocí toho suspense komponenty my vlastně tady předáme tu komponentu, která ještě v tuhletu chvíli není vlastně načtená. A do té doby, než ona se načte, tak vlastně se použije tenhle ten parametr fallback a zobrazí se to, co my sem předáme. Samozřejmě my tyhletý funkcionality bychom mohli dosáhnout i bez toho, ale tohle je nějaký syntax sugar, který nám většinu té funkcionality vlastně pokryje a my budeme mít méně práce. Další funkce je memo. Tak, jak už jsem naznačil během toho lifecyclu komponent, my můžeme přistoupit k nějaký optimalizaci výkonu toho renderování reaktivní komponent přes shoot component update a prostě říct, kdy ta komponenta se má přerenderovat a kdy ne. To je něco, co náleží těm komponentám, které jsou vytvářeny přes klasu. Zároveň taky můžeme vytvořit komponentu přes klasu tím, že ji neodvodíme od bázové třídy component, ale pure component, která za nás shoot component update implementuje. A implementuje ji tak, že používá vlastně mělký porovnání shell, mělký porovnání objektu props a objektu state.
Tohle to je nějaká funkcionalita, která byla zapovězená těm funkcionálním komponentám, ale funkce memo, což je vlastně memo od memoization, tuhle tu funkcionalitu nám přidává i pro funkcionální komponenty. Takže když ji použijeme tak, jak to tady vidíme, tak bude fungovat úplně stejně jako pure component. Bude používat vlastně to mělké porovnání toho vstupu objektu props. No ale když budeme chtít mít větší kontrolu nad tím porovnáváním, tak můžeme té funkci memo předat další parametr, což je nějaká funkce, která přijímá jako parametr prefprops a nextprops, a to, co vrátí, je nějaká bullhodnota, která říká, jestli se prefprops a nextprops liší a podle toho se přerenderuje. Takže nově máme i pro funkcionální komponenty tuhle tu možnost. Tak a teď se dostáváme právě k tomu hlavnímu, k těm hookům. Tohle je takový intro k tomu, aby jsme věděli, o čem mluvíme. Code sharing v Reactu. To je samozřejmě nějaký shareování kódu. To je něco, co chceme dělat v aplikacích běžně. A chceme to dělat i v Reactu. Dříve se to řešilo přes takzvaný mixiny, což ale je něco, co se stalo obsolete ve chvíli, kdy přišlo s ECMAScript 6, vlastně přišly klasy a React přišel vlastně k této implementaci komponent přes klasy. Takže v tu chvíli se začaly vymýšlet paterny, jak ten co-sharing řešit místo těch mixinů, a jeden z nich, nebo jeden vlastně ze dvou paternů, který tohleto řeší, je higher order component. Ten název je odvozený od higher order function, což je vlastně z funkcionálního světa nějaká funkce, která funguje nad funkcema. To znamená, přijímá nějakou jinou funkci jako parametr nebo nějakou jinou funkci vrací. Takže higher order component, z definice, kterou si můžeme přečíst na Facebooku, je nějaká funkce, která přijímá jako parametr komponentu a vrací novou, vylepšenou komponentu. Pojďme se podívat na kód. Je to přesně to, co říkám. Máme tady funkci, která přijímá nějakou wrapovanou komponentu a vrací, to je velice zvláštní syntaxe, věřím pro vás, vracíme klásu, ale je to tak, vrací novou klásu, novou komponentu, která v metodě render nedělá nic jiného, než že renderuje tu wrapovanou komponentu, předává jí props, který ta hlavní komponenta vlastně obdržela, a navíc do ní injektuje i nějaký další props. Takže my vlastně tu logiku, kterou jsme měli v té wrapované komponentě, můžeme abstrahovat do této jakože higher order component a výsledky té logiky vlastně takovým způsobem injektovat do té wrapované komponenty. A tenhle ten pattern má samozřejmě určitý problémy. My můžeme použít funkcionální kompozici, takže můžeme použít vícero, a běžně používáme, vícero higher order component nad jednou komponentou. Problém je, že se samozřejmě tady s tím injektováním těch propert dostáváme do problémů konfliktů názvů. Další problém je, že v té wrapované komponentě nikdy nemáme vlastně jasno, odkud se ty injektované property berou, když používám vícero higher order component. Nevím, z který se která bere. Není to jednoznačný. Další problém je, že jestli používáme nějaký tool jako React DevTools, třeba v Chromu, tak se můžeme podívat, jakýma komponentama je naše aplikace tvořená. A vlastně v tuhletu chvíli uvidíme naší komponentu, která je obalená řadou dalších higher order component, který vlastně jenom přidávají nějakou sdílenou logiku. Už to má i termín, jmenuje se to higher order component hell. Je to prostě něco, co nám vadí, nechceme to vidět, chceme vidět ty naše komponenty, který používáme, který my tvoříme, ne který jsou někde použitý React routerem a podobně. Proto vznikl později další pattern function as child component, který na to jde trošku jinak. Tenhle ten pattern je postavený na funkci, na čem je postavený? Jo, na komponentě, která přijímá jako child, ne komponentu, ale nějakou funkci.
to, co už jsme viděli právě v tom context API. Pojďme se podívat zase na kód. Takže máme tady nějakou komponentu se sdílenou logikou, která prostě tady nějakým způsobem je. A v metodě render děláme to, že voláme children, což vlastně v tuhletu chvíli víme, že není žádná komponenta, ani string, ani nic jiného, ale že to je funkce. Takže my té funkci předáme ty sdílení data, které jsou výsledkem té sdílení logiky. To, co jsme viděli třeba v kontextu API. Pak na úrovni použití vlastně použijeme tuhletu komponentu takhle přes párový tagy a předáme jí funkci, což je v podstatě callback, kde my si pojmenujeme ty data jakýmkoliv způsobem chceme a prostě je použijeme. Takže vidíme, že tohleto, ten pattern vlastně odbourává ten první problém s těma konfliktama názvů. Takže když já prostě do sebe zanořím vícero function as child component, tak vlastně přestane docházet tady k tomu problému s konfliktama názvů, protože já si ty proměny, ty vstupy vlastně pojmenu tak, jak budu potřebovat. A zároveň taky ta nejednoznačnost vlastně mizí, protože já vidím, odkud se ty data berou, odkud se ty vstupy berou. Pořád ale zůstává ten problém s tím zanořováním těch, nebo obalováním těch komponent v React DevTools. Tak tohleto všechno jsou problémy, které vlastně máme současně v Reactu. Jsou i samozřejmě další. Obecně ten problém, že se musíme rozhodovat, jestli komponentu vytvoříme jako klasu nebo jako funkci. Obecně my bychom měli vždycky volit jako defaultní volbu funkci, protože ta je jednodušší, je prostě React pro ní má optimalizace pod pokličkou. A chvíle, kdybychom se měli rozhodnout pro ty klasy, je, když chceme řešit vlastně state nebo life cycle. Ale pořád je tam ten problém, že prostě v praxi se tuhle tu informaci většinou dozvíme až pozdě, takže máme tu komponentu vytvořenou jako funkci, pak ji následně musíme refaktorovat na klasu a podobně. A tohleto je právě jeden z problémů, navíc i nováčci v JavaScriptu mají problém s klíčovým slovem this v JavaScriptu. Mluvil jsem o tom v nějakém předchozím okýnku. This se chová trošku zvláštně v JavaScriptu, ne tak, jak bychom to očekávali z jazyků jako třeba C# nebo Java. Tyhle ty problémy mají ambici odstranit hooky, které jsou novinkou v Reactu 16.7 alfa, to je ještě něco, co není očividně venku, takže je to něco, co vlastně React Core Team představoval před pár týdny na React Conf v Americe. A vlastně v tuhle tu chvíli se čeká na nějakou odezvu od komunity, jak se na to budou tvářit. Zatím je kolem toho obrovský hype, je to něco, co vlastně mění všechno to, co jsem před chvílí říkal. Takže pojďme se na to podívat. Ve prospěch funkcionálních komponent. Takže vlastně ty poslední zbytky OOP v Reactu se hookama odřezávají. Tak, první hook, ono těch hooků v Reactu existuje celá řada. První hook je use state, který nám umožňuje používat stav vlastně i ve funkcionálních komponentách. Takže už nepotřebujeme k tomu ty komponenty přes klasy. UseState je obyčejná funkce, který, když předáme nějakou hodnotu, tak bude považovaná jako defaultní stav a vrátí nám dvojici, tady zase používáme destrukturalizaci přes pole, což je feature JavaScriptu, to nemá s Reactem nic společného, ale vrátí nám to prostě dvojici, že první ta hodnota je ten stav a druhá je nějaká funkce, která ten stav může měnit. Takže my si to tady prostě pojmenujeme, protože tady chceme řešit count, tak prostě count a set count. A veselé ten stav už můžeme dál používat. Takže když já potom na kliknutí budu chtít ten count zvýšit vlastně o jedničku, tak zavolám tu funkci, kterou jsem si tady vytáhnul, set count a předám novou hodnotu.
Pakliže budu chtít ten nový stav vypočítat na základě předchozího stavu, tak ty funkci setCount nemusím předávat přímo tu hodnotu, ale můžu předat i nějaký callback, nějakou funkci, která jako parametr přijímá předchozí stav a na základě něho vypočítám nový. Těch useStateů můžu použít vícero, takže jich můžu mít, kolik budu chtít, ale stav pomocí hooků můžu řešit ještě jiným způsobem, k tomu se ještě dostaneme, trošku sofistikovanější. Ještě jednou? Jo, default, ano. Tak, a další hook je useEffect, což je hook, který nám umožňuje vlastně řešit funkcionalitu hned rovnou za tři lifecyclové metody, které jsme předtím řešili přes klasy, a to je komponent did mount, komponent did update a případně i komponent will unmount. Tenhle ten hook se vlastně jmenuje effect, protože v těchto těch metodách se ukázalo praxí, že my běžně děláme různý side efekty, jakože se dotazujeme na API, stahujeme data, logujeme, nebo se třeba subscribeneme k nějakému event listeneru a podobně. Takže tenhle ten hook se jmenuje takovým způsobem. Takže máme tady rozšířený příklad z toho, co jsme už viděli. Vlastně tlačítko, na který když klikám, tak se mi zvyšuje count. Zároveň my ale chceme, aby se nám ten count napsal do titlu dokumentu. Takže si na to napíšeme hook use effect a ten hook se zároveň zavolá vlastně při tom, když se tahle ta komponenta namountuje a pak když se pokaždý vlastně změní ten stav. A tenhle ten efekt je dobrý poznamenat, že on se volá v jinou dobu než vlastně komponent did mount a komponent did update. Komponent did mount a komponent did update se volaly ve chvíli, kdy se vlastně promítly změny do reálného domu, ale předtím, než se ty změny vykreslily do prohlížeče. Tenhle ten efekt se volá až po vykreslení do prohlížeče, takže není dobrý tady řešit nějaký side efekty, který by měl uživatel vidět, protože on vlastně uvidí takovýto flashnutí, že se změnilo nějakým způsobem UI, protože se mu nejdřív vykreslí a potom se až provede tenhle ten efekt a ono se mu to vlastně překreslí znova. Takže na to jsou jiný hooky. My těch hooků máme hodně teď. Dotazy na backend tam nejsou žádoucí. To právě jako s tím jsme smíření, že jako to flashnutí tam je v tomhletom případě. Ale ne, když jako budeme přímo chtít měnit nějakým způsobem UI. Ty dotazy na ten backend, to my víme, že prostě se nejdřív to UI vyrenderuje a až teprve potom se dotážeme na backend. Ono se tam zatím třeba ukáže nějaký loader a pak se teprve ty data dostanou. Tohle to právě jako je ten případ, kde to chceme takhle jako psát tady v tom hooku. Ten use effect právě můžeme použít i pro komponent will unmount, takže pro nějaký úklid, třeba pro, aby jsme neřešili nějaký memory leaky a podobné věci, tak se unsubscribeneme od něčeho. A to se řeší tak, že vlastně ta funkce, kterou předáme tomu hooku, tak vrací další funkci a ta se volá vlastně ve chvíli, kdy ta komponenta je unmountnutá. Dál taky můžeme chtít, aby se ten efekt volal jenom, když se změní určitý props, ne třeba všechny. Tak to vyřešíme tak, že tomu use efektu předáme další parametr a to je pole vlastně těch propert, který on si má všímat. Když se podíváte na nějakou přednášku na React Conf, kde to vlastně jeden člověk tam ukazoval tady ty hooky jakoby do hloubky, tak říkal, že všem se ty hooky strašně líbily až do tohohle toho momentu, kde se tady předávají nějaký divný magický pole a podobný, že už je to takový jako docela kostrbatý, ale v tuhletu chvíli to tak prostě je. Další hook se jmenuje useContext, který nám umožňuje jednodušším způsobem používat ten kontext. Jak jsme viděli, musíme používat ten pattern function as child, takže aby jsme se mu vyhli, takže místo toho consumera můžeme použít tenhle ten hook useContext a prostě mu předat toho providera,
kontextu a on nám rovnou vrátí tu hodnotu, kterou bychom dostávali přes toho konzumera a rovnou ji můžeme používat. Za chvíli uvidíme ještě další použití toho kontextu. Tak a další pro mě velice zajímavá věc je, že vlastně je vidět, že Dan Abramov je členem týmu Reactu, že do Reactu se dostávají kousky Reduxu. Existuje tam hook, který se jmenuje Use Reducer. Takže vlastně probíhá částečná integrace Reduxu do chtěl jsem říct Angularu, Reactu. A jak tenhle ten hook funguje? Ti, co mají potucha o Reduxu, tak ví, co je Reducer. Takže my si tady napíšeme jednoduchý reducer, což je nějaká funkce, která přijímá stav a akci a na základě toho stavu a akce vypočítá nový stav. A hook useReducer teda očekává jako první parametr takovýhle reducer, který my si můžeme všimnout, že si ho takhle definujeme mimo, takže my na něj můžeme psát testy zvlášť, můžeme ho používat jednoduše i v jiných komponentách. A druhým parametrem je nějaký defaultní stav zase. Takže dostaneme opět dvojici a to je zase ten stav a nově funkce, která se jmenuje dispatch, kterou zase známe z Reduxu. A tou funkcí dispatch my dispatchujeme vlastně actiony. Tady je jedna změna vlastně oproti Reduxu, že ty actiony v Reduxu je to litera objekt, který má povinný field type a pak nějaký další payload. V Reactu to takhle ale není striktně zadáno, takže akce může být i třeba obyčejná hodnota. Samozřejmě je na našem uvážení, jestli nedává smysl se držet tý konvence z Reduxu. Tak, use reducer ale můžeme použít i v dalších scénářích. Jak jsem ukazoval přes ten, nebo v té sekci o Context API, je docela voprus si předávat z nějaký root komponenty přes všechny ty patra data. Můžeme to vyřešit přes Context API. Jenže my ale ty data, které jsou vlastně stavem root komponenty, potřebujeme nějakým způsobem měnit a to děláme přes callbacky, který si taky musíme vlastně přes ty všechny patra předat. Takže jak tohleto vyřešit? Pomocí use reduceru a Context API. Tak, my si můžeme zase vytvořit tady nějaký kontext, který si pojmenujeme to-do's dispatch. Takže to máme tady nějakou jednoduchou aplikaci, která řeší to-do itemy nebo to-do list. Vytvoříme si tady reducer a vlastně na top levelu v root komponentě použijeme use reducer. Předáme ten reducer, který jsme si tady vytvořili a vlastně defaultním stavem je prázdný pole, protože na začátku žádný to-do itemy nemáme. Vytáhneme si teda ty to-dočka a dispatch a přes ten context provider si předáme tu funkci dispatch, která je vlastně dostatečně obecná na to, aby jsme předávali jakýkoliv actiony. A pak tady máme teda nějaký ten strom naší aplikace a někde hluboko v nějaký komponentě chceme změnit ten stav, tak si prostě z kontextu vytáhneme tu funkci dispatch a na událost prostě kliknutí tady dispatchneme patřičnou akci s nějakou danou hodnotou. A ten reducer na top levelu už se o to postará. Těch efektů je obrovská spousta. Ty, co tady jsou, tak vlastně use mutation effect a use layout effect, to jsou efekty, které, jak jsem říkal, ten use effect, kde řešíme stejnou funkcionalitu jako ty komponenty update, mount, podobně. Tak tohle to jsou vlastně obdobné efekty, které se ale jenom vyvolávají v jinou dobu toho vyrenderování výsledku do browseru. Můžu mít dotaz?
Ano. Pochopil jsem správně ty předchozí dvě obrazovky, že je to jako Redux-like state management, ale jakoby vnitř Reactu? Jo, jo, přesně tak, no. Je to něco, co prostě pro takový ty jednodušší aplikace si myslím, že nepotřebujeme používat Redux a můžeme prostě si vystačit opravdu s Reactem jako takovým. Jo, přesně, no. Tam to povinný nebude, doufám, že ten klasický přístup to nezmizí, protože tohle vypadá dost šíleně. To vypadá jako hodně velká změna, že jo, přes všechny ty způsoby, jak se to dělalo, to znamená od návrhu těch komponent a logiky, jak se to loží, po prostě práci s tím stavem, action training, drama a podobně. Je to velká změna, určitě. To vypadá tak programovací jazyk konečně, no. Že to byl jenom tool pro vyrenderování vlastně UI a teď z toho dělají jako skutečně framework a to ještě čistě směrem čistě funkcionálně. Ano, aby bylo jako jasný, co se děje. A můžeme očekávat, že věci jako Redux Saga, o kterých jsi povídal, se tam opatrně budou časem třeba zdánější dostávat taky. Redux se tam podle mě dostává, že tam je prostě Dan Abramov, jestli se tam dostane někdo i z Redux Saga, kdo jí vymyšlí, tak tam bude i Redux Saga, si myslím. Každopádně... Každopádně těch efektů je obrovská spousta. To, co tady je zlomek. My hlavně můžeme psát vlastní custom efekty. To, co jsem koukal, tak už vznikají efekty. Hooky, tak. Já tam vidím to efekt. Každopádně my můžeme vytvářet i vlastní hooky. Koukal jsem, že už vznikají i hooky pro GraphQL a další knihovny, React Router a podobně, který vlastně nám umožňují většinu té logiky, kterou jsme museli psát my, tak vlastně si je budeme stahovat jako logiku nějakých knihoven třetích stran. Zároveň viděl jsem pěkný screenshoty toho, jak někdo zanalyzoval, vlastně jak vypadala ta komponenta, která byla napsaná přes klasy, jak vlastně se logika, která se sebou souvisela, rozprostírala mezi ty jednotlivé lifecyclové metody, jak to bylo prostě roztroušený, rozsekaný, nebylo to prostě centralizovaný u sebe. Hooky dělají to, že tuhle tu logiku vlastně dají k sobě a navíc pomocí custom hooků my tuhle tu logiku můžeme vytáhnout z těch komponent a můžeme ji velice jednoduše shareovat, můžeme je samostatně testovat. Vlastně opravdu to otevírá ty nové funkcionální paterny v Reactu. A... No, ty jsi říkal, že ty hooky se vlastně provádějí v jiné fázi toho životního cyklu, ne? Že každý ten hook je někde jinde. Hlavně každý hook slouží úplně k něčemu jinému. Tady use memo, prostě jak memoization něčeho, co vůbec třeba nemá vůbec společného s lifecyclem a podobně. Ale ano. Nebude pak nebezpečí, že tím, že budeš používat ty hooky třetích stran, že nebudeš vědět, co bude probíhat dřív, jestli slepice nebo vejce, a nebudou tam takové zmatky běhat. Ale to nevíme ani teď. To je celý problém superreaktivního programování, o kterém se tady už dlouho bavíme. To je strašný problém ve skutečnosti. Ale my si hrajou, děláme pořád více a více efektů a takovéhle věcí. Jo. Efektů v jednom kroku a najednou co přijde dřív. A jak to, že mi to dalo tenhle výsledek? No, to je dobrá otázka a hodně dobře o ní přemýšlej a zjistí, že na to odpovědi nejsou. Hlavně... Paralelní zpracování. Ano, no, a dál, no, prostě. Jako... Jo, doufám, jestli zrušej tu starý přístup, jak jsem padali. To nezrušej. To už je říkal Dan, že to nebudou. Ale ty si dneska můžeš taky psát do netu 1.0 bez generiky. Jo, že by nechali jenom starší verzi a pak prostě nějaký verze, prostě řeknou klasy a supported a všechno takhle. Těžko říct, co bude za chvíli. A každopádně teď se pojďme podívat, nevím, jestli jsou tady lidi, kteří by to ocenili zrovna, jak snadno vytvořit nějakou reaktní aplikaci, jak si tam můžeme vyzkoušet třeba ty novinky bez toho, aby jsme potřebovali znát webpacky a všechno to peklo kolem. Takže první věc, co budeme potřebovat, je aktuální Node.js, který si můžeme stáhnout ze stránek. LTS aktuálně verze, myslím, že 10,
13, něco takového. Součástí Node je i NPM, což je Package Manager, který teď použijeme. Já schválně nebudu používat žádný IDE, aby jsme prostě věděli, že nejsme vázaný na Visual Studio Code nebo cokoliv jiného. Takže to, co potřebujeme, je přes NPM si nainstalovat aplikaci Create React App, která vlastně představuje, to je přímo něco od Facebooku, představuje to aplikaci, která nám vytvoří vlastně mikrostack, na kterém my si můžeme zkoušet React. Takže NPM, i jako install, a my můžeme i přes zavináč takhle specifikovat, kterou verzi chceme. Aktuálně je to 2.1.1 a chceme nainstalovat globálně. Tak já tuhle tu věc už nainstalovanou mám, takže já to na ten příkaz přeskočím. A přes NPX, což je vlastně runner, který se nám nainstaluje současně přes NPM od verze 5.3, aktuálně NPM je 6.4, myslím, že. Takže NPX určitě budeme mít. A chceme teda zavolat Create React App a nějakým způsobem si naší aplikaci pojmenovat, takže app. A já si ji budu chtít vytvořit s TypeScriptem. Takže použiju přepínač TypeScript, prosím vás, přečtěte to po mně, protože když to napíšu špatně, jo, tak ono mě to neupozorní a prostě to vytvoří JavaScriptovou appku. Což jako sakra nechceme. Takže zavoláme tenhle ten příkaz. A dříve vlastně tenhle ten přepínač nebylo možné použít. Existovala na to speciálně samostatná apka Create React App TypeScript nebo něco takového. Aktuálně teda už je možnost prostě použít tenhle ten přepínač a budeme mít tu apku postavenou na TypeScriptu. Tak, tuhle tu chvíli se nám teda vytváří tady aplikace. My tady vidíme a už si tady klidně můžeme hrát s těma TypeScriptíma souborama. A soubory, které obsahují reaktivní komponenty, tak mají příponu TSX, ne TS. TS je jenom prostě klasický TypeScriptí soubor. Tak, ale my ještě chceme naší aplikaci spustit, takže zase NPM a zavoláme start, což je nějaký skript, který je v package JSONu této aplikace. Akorát, že my se musíme nejdřív přepnout do té apky a pak teprve npm start. Tak tenhle ten mikrostack používá webpack pod pokličkou, funguje z hotmodu reload a takovýma věcma, takže vlastně u sebou nic nemusíme starat a můžeme si se vším hrát, přidávat si další závislosti té aplikace a podobně. Neobsahuje to žádný Redux, nic takového, jenom čistě React. Je tam zaintegrovaný i Jest, což je vlastně framework pro testování, takže si můžeme psát testy, můžeme si pak spustit i skripty pro vlastně spuštění těch testů a už mi docházejí témata, už by se ta aplikace mohla ideálně zobrazit. On to je totiž Edge, no tak jako víte co. No jo, no. Takže takhle vypadá naše aplikace, s kterou už si můžeme v pohodě hrát. Tak a to je všechno. Přesuneme se nějaký rekapitulaci, takže řekli jsme si o tom, co bylo novýho v Reactu 16.0. Je tam byly nějaký fragmenty, kompletně přepracovaný jádro Reactu, a error boundary, portály, další věci, které jsem nezmiňoval. Dále React 16.3, kde se změnil hlavně lifecycle metod a přibylo context API. React 16.6, kde máme spoustu věcí, které zastínilo to, co bylo představeno jako hooky, takže si vůbec nepamatujeme, co bylo v 16.6, těšíme se na hooky. A ukázali jsme si, jak můžeme vytvořit jednoduše reaktivní aplikaci přes Create React App. Tak a jestli existují ještě nějaké dotazy?
Tak jo, děkuju vám za pozornost.